Ahoj, vítejte u tohohle videa. Dneska vám chci ukázat, co jsem dneska našla. Je to keřík a na tom jsou takový práskací kuličky. Jsou to tyhle bílý. Utehnete. A oni práskají. Ako já nevím, jestli jsou jedovatý. Asi ne. Koukejte, on tu mezi tím roste i rybí, maliny. Máte rádi maliny? Takhle krásný maliny. No. Praskací kuličky, no. Tak já vemu na práskání a společně si prásknem. Au. A vlastně, co mě tu žáhlo, kopřivy. Takže bacha na kopřivy. Jak se popalíte stejně jako já. Já teď. Koukejte, švestký. Akorát ještě jsou zelený. My jsme šla sem kolem zebína. Tam byly švestky. Byly zelený. Byly zralý, ale byly červivý. Tak a teď si práskneme společně kuličku. Někde. Začíná nám trošku pršet, tak